Proč vlastně to předurčování dřeva děláme, dochází vlastně k tomu, že to dřevo se víc otevře. A tím pádem samozřejmě dochází k tomu, že je lepší průnik vlastně oleje do dřeviny. Čím víc oleje se do toho dřeva dostane, tím lepší ochrana toho dřeva nastane. Tenhle první použitý louh se jmenuje anti, vlastně ta nejmírnější reakce se dřevinou. Výsledkem by měl být optický efekt jako takové zestárlé dřevo. Už na tom mopíku je vidět ta reakce toho vlákna dřeva tím louhem. Musí se pro nalouhování té vlahy použít olej za mixování vlastně té reakce. A ten druhý louh, vlastně to je takový prapůvod ve Skandinávii. V podstatě tady s tím louhem se docílí takový medově hnědý vlastně tohování dřeviny. Ten poslední louh se jmenuje Iron, vlastně dělá ten efekt z černání dřeviny, to znamená reakce s tou přístrojovou vlastně do černá. Tyhle louhové věci si necháme uschnout na další uvolňování. Transparentní, čistý olej, oil 1FS. Aby opravdu úplně díky těm barevným olejům nestačil ten efekt toho louhování, ale vlastně ten bílý olej a šedý olej si namíchal s transparentním olejem 1:1, takže 50/50, a aby vlastně se pod tím olejem nestratil ten efekt toho louhu. Takže tady je bílá 50/50 s čili, tady je šedý olej 50/50 s čili olejem. Takže vlastně teďka tady máme už hotovou rožek do černá a černý už to by pouze, kdybyste si vzali opravdu černou barvu. A jestli tady na ten poslední rožek zase můžete říct, co tam chcete. Neříkejte zvlášť.